Den. Prodáváte ty elektronické cigarety? Ne, ty tu nejsou. Super, protože já jsem se měl koupit příkladně dárek. A ona to chtěla vyzkoušet dřív, takže bych potřeboval, aby to bylo malý, aby to dlouho vydrželo a aby to fakt hodně líbilo. Takže, aby to bylo malý. Skladný, decentní, pro dámu a co to vyjde do kabelky. Baterka, když vydrží nějakých těch 5 dní, prostě ten pracovní týden, tak dobrý, ne? Jo, jasně. Jo, jasný. A aby to hodně dýmlo. Prostě, Jo. chodíte rádi na vodnici? Jo, jasně. Když vyfouknete a zaholíte Jo. Nic takového neexistuje. Super! Máte to červený? No, beru to, co je. Cože? Aha. Když mi pomůžete?